Dobrý den, opět vás vítáme ze školní florbalové ligy. Dneska se odehraje první finálový zápas o 3. místo. A to mezi týmy Ošum a Drutěva. No a já už si tady chci pozvat prvního hosta, tím bude Jirka Mráz. Já tě tady vítám, Jirko. Moje otázka je směřována na vaše pocity z tohoto zápasu. Jsou spíš negativní nebo pozitivní? Tak já si myslím, že Ošum je velice kvalitní tým, který tady jenom dokazuje, že prostě v tomto týmu jsou zkušení florbalisti, profesionálové. Každopádně my se o to vítězství chceme poprat, i když o tom pochybuji, bohužel nám chybí jeden hráč, ale nesmí mi to vzdát. Dobře, děkuji za rozhovor. Tak já už to mám hosta z týmu Ošum. Tak já se zeptám, připravovali jste se na dnešní zápas? No tak včera jsme měli trošku trénink malý a myslím, že budeme dostatečně připraveni tady na hochy a bude to normální utkání. Dobře, děkuji.
Já mám tady Ríšu Martinka z vítězného týmu Ošum. Čím to bylo ten první poločas byl katastrofální, tam jste vůbec nehráli, ale ten druhý, jako kdybyste se probudili. Čím to bylo? Ano, tak tu první půlku jsme ještě nebyli pořádně probuzení z rána, když jsme po prázdninách, takže se nám moc nedařilo, ale potom jsme si to na té lavice vyříkali, že by náš golman Ota mohl trošku to zlepšit, že si líp nahrajeme a pak už to tam padalo samo se štěstím. Dobře, tak děkuji za rozhovor. Děkuju. Máme tu pozápasový rozhovor s Honzou Pastuchou z týmu Drutěva. Takže Honzo, ze začátku jste hráli docela dobře, ale ke konci už jste nemohli. Bylo to tím, že vás je málo? No, tak určitě, protože jsme hráli proti týmu, které, jak říkal už Jirka na začátku, je plný florbalistů a ze začátku jsme měli velký tlak, ale později jsme vlastně, přišla na nás únava, tak jsme začali dostat góly a prohráli jsme. Děkuji.